uhlíkovou stopu firmy jsme si nechali spočítat jako součást přípravy naší strategie udržitelnosti, kde dekarbonizace hraje jednu z důležitých rolí. A chtěli jsme vědět, kde má naše firma v této oblasti největší dopad, aby jsme věděli, kam máme směřovat zdroje energie na aktivní snižování uhlíkové stopy. Rozsah uhlíkové stopy jsme si nechali spočítat ve skoupu 1 a 2 a z velké části taky ve skoupu 3. Ve skoupu 3 jsme pokryli část od těžby a získávání komponentů pro naše tiskárny přes jejich dopravu k nám do firmy až po doručení k našim zákazníkům. Pro verifikaci uhlíkové stopy jsme se rozhodli ze dvou důvodů. Ten první je, že jsme si uhlíkovou stopu nechali počítat poprvé a proto jsme chtěli mít jistotu, že je to spočítáno skutečně správně, a za druhé, aby to číslo působilo věrohodně navenek. Společnost Envitrail provedla nezávislou verifikaci uhlíkové stopy společnosti Prusa Research, na základě které mohla konstatovat, že metodika výpočtu byla použita správně. Po verifikaci a nezávislém přepočtu celkové uhlíkové stopy jsme se na principu víc očí víc vidí dostali na odchylku celkové uhlíkové stopy společnosti Prusa Research nižší než je 1%. Firmy se často ptají, jak složité je získat data pro výpočet uhlíkové stopy, a to konkrétně pro skoup číslo 3. Budeme k vám upřímní, není to úplně jednoduché, byla za to poměrně mravenčí práce, kdy jsme museli obepisovat naše dodavatele, aby jsme zjistili, kde, co a jak se vyrábí, jakým způsobem to k nám putuje. Zjišťovali jsme u zaměstnanců, jak dojíždějí do práce, či jakými způsoby dopravy doručujeme k našim zákazníkům. Tato data bude do budoucna potřebovat každá větší společnost a proto doporučujeme tuto energii tomu věnovat a data získat. Uhlíkovou stopu jsme se nechali spočítat také pro naši nejpodobnější tiskárnu MK3, protože jsme chtěli vědět, kde je její největší dopad a jaké změny můžeme případně při výrobě dělat. A zároveň jsme toto číslo transparentně komunikovali naše zákazníkům v takzvaném Product Passportu, což je dokument, kde našim zákazníkům ukazujeme, odkud pochází komponenty pro výrobu naší tiskárny, ale dáváme jim taky tipy a rady, jak tiskárnu udržovat, jak ji opravovat, případně kde najdou náhradní díly, tak aby jsme přispěli k tomu, aby jim tiskárna fungovala co nejdéle.